Nyní se představí Marek Salaj z chorvatské Nové Vsi. Ten už to tady důvěrně zná a pokud vyhraje, tedy pokud opět vyhraje, oslaví to opět s kamarády na baru, jako obvykle. Mezi největší hobby patří hokej a muzika. Cymbálka frajar. Jeho nejoblíbenější jídlo je jakékoliv teplé. Marka doprovodí cymbálová muzika Olina s primášem Viktorem Procházkou. Jo, překvapení. Viktorem Procházkou.